Taky by se mi hodila nějaká ta Hoffmanovka. Co? To je jednoduché. Stačí skočit hory na hrad, určitě nějakou dostaneš. Iba jim pověz, že tě posílá Ujko Straka, aby si nemysleli, že si volaký si cuzák. Len budeš mať bolenie brucha, alebo zánie stredného ucha. Stačí iba jeden luk, Hoffmanovka božský mok. Keď utrpí zlomeninu, lebo blbú spáleninu, stačí iba jeden luk, Hoffmanovka božský mok. Včera som mal zápal plíc, ešte k tomu syfilis. Stačil iba jeden luk, Hoffmanovka božský mok. Len budeš mať bolenie brucha, alebo zánie stredného ucha. Stačí iba jeden luk, Hoffmanovka božský mok. Počkej, tam nechoď. Počkej, tam nechoď. Au, bolí mě břicho. Keď utrpí zlomeninu, lebo blbú spáleninu, stačí iba jeden luk, Hoffmanovka božský mok. Bungee jumping. Čo by si chcel? Rád bych si půjčil ty tvoje vidle. Haha, pán je zrejme veľkým vtipálkom. Ideš? Čo by si chcel? Nějakou Hoffmanovku, jestli můžu prosit. To by chcel každý bobuda, čo ide kolem. Posiela ťa snad niekto z ovsi? Tak to pak, hej. Bylinky. Nějak zvláštně páchnou. Bylinky. Nějak zvláštně páchnou. Fuj, to smrdí. A všelek to teda nevypadá. Ale, skřítek Balša. Nemyslí si, že utečeš, čarve. Když jsem se od svých věrných dozvěděl, že jsi na cestě sem, milý Pepíku, sevřelo se mé staré srdce dlouho nepoznanou radostí. Poslední potomek té nenáviděné rodiny, jehož bezvýsledně hledám již bezmála desetiletí, mi najednou sám od sebe nakráčí rovnou do baráku. Ha, zřejmě ti vůbec nedochází, o čem to tady mluvím. Poznám to podle toho, jak krčíš malíček levé ruky. Nu, nevadí. Má pomsta je čistě soukromá věc a ty s ní nemáš téměř nic společného. Téměř nic. Dojá mi s ním, ať si hníje pod zemí stejně jako zbytek jeho prokletého rodu.
Hezký náramek. Punk's not dead. Prázdný. Pixla plná nechtu. Že by nějaká relikvie? No páni, co seš zač? Právě tady provádím kontrolu inženýrských sítí a tebe to vůbec nemusí zajímat. Tak to určitě máš plány tohle podzemí, co? No ale něco takového já vůbec nemám. Ale bez mapy jsme ztraceni. Becher selhal a byl zapomenut. Lidstvo strápené bolestmi břicha ztratilo během následujících staletí vůli k životu a tiše vymřelo. Země se opět stala planetou zvířat, lhostejných krojnám jednoho snu o civilizaci. No páni, co seš zač? Bílá paní, ty chytráku. Kamaráde, tohle není místo na legrácky. Musíme se rychle dostat ven. Nemáš nějaký plánek tohle podzemí? Kus tohle. No, to by mohlo jít ono. A jak ty, že se to vlastně jmenuješ? Já jsem Pepa. Pepa Becher. Fakt? No to mě podrž. Tak jsme venku. Kdo vlastně jsi? Pochybuju, že bys o mě někdy slyšel. Nicméně pokud jsi skutečný Pepa Becher, poslední z rodu Becherů, věz, že máme hodně společného. A co máme mít jako společného, smím-li se ptát? Jsem Marconius a již dlouho se zajímám o historii tvé rodiny. Je to tak říkajíc můj koníček, kromě lovu veverek, který mi zajišťuje obživu. Výborně, skvěle. Myslím, že bys mi mohl pomoci. Velice rád. A jak? Kdo je prosím tě ten šílenec na hradě a proč se ke mně choval tak ošklivě? Myslíš velkého plagiátora Hoffmana? Žil prý už před katastrofou. Jednu dobu tvrdil, že jen on vlastní pravý recept kouzelné vody Becherů. Nebyla to pravda a také se to prokázalo. Hoffman zahořkl, vyrobil jakýsi patok podle toho svého receptu a použil ho sám na sobě. Smísení podivných ingrediencí mělo zvláštní následky. Jeho tělo prý od té doby nestárne. Každý den ovšem musí prolévat hrdlem litry svého likéru, jinak skoná strašnou smrtí. Stal se obětí své posedlosti a nesčetná desetiletí svého dlouhého života se užírá svým vztekem a nenávistí ke všem Becherům, kteří kdy žili, žijí a žít budou. No ale jinak je to úplně neškodný magor. Nevíš náhodou něco o zázračné medicíně, kterou mý předkové kdysi vyráběli? Není toho moc. Tajný předpis byl v bouřlivých letech po katastrofě ztracen. Nedávno mě napadl jistý, poněkud bizarní způsob, jak se dozvědět víc. Recept prý úplně na počátku znají dva lidé. Tvůj jmenovec Josef Becher, zakladatel rodu, a jakýsi cizinec
Doktor Frobrich, který s Becherem nějaký čas spolupracoval. Kdybychom tak mohli... Ale počkej, odvez mě svým samohybem domů, znám tam člověka, který by nám mohl pomoci. Je to v rozvalinách jednoho města na západě, kde prý tvůj rod kdysi sídlil. Jedeš, parchante? Chudáci veverky. Odsud bych raději nepil. Konečně Roma, nebýt tebe, možná bych se sem už nikdy nedostal. A teď do práce. Moc si od toho sice neslibuju, ale v lese žije člověk, který prý umí vyvolávat mrtvé. A ty si jako myslíš, že když ten člověk udělá abrakadabra, zjeví se z čisté snaduchové Bechera a toho druhýho, laskavě nám napíšou recepis a zase se odporoučejí? To teda ne. Přesně tak. Ty si neděláš srandu? No tak dobře, no. Jak toho blázna najdu? Nebydlí moc daleko. Jakmile se dostaneš do lesa, stačí se držet pořád vprava a nemůžeš zabloudit. Hodně štěstí, kamaráde. A kdyby jsi nevěděl něčím rady, víš, kde mě máš hledat. Odsud bych raději nepil. Nějaká zadřená. Sen o českém ekonomickém zázraku. Odpočívej v pokoji. No, to si snad ze mě někdo dělá srandu. Inženýr Kvákel. Umlácen odboráři ve Strakově akademii. Ten pán musel být ale pěkný číslo. Dan Týčka. Zemřel sám a zapomenut. Dobře mu tak. Doli velká pusa. Zadušena 20 kg silikonu. Co to má sakra znamenat? Čertík. Prázdný je tvůj hrob, ale v našich srdcích zůstáváš. Ten nechutně sentimentální. Ahoj, co říkáš na ty kytky? Ahoj, co říkáš na ty kytky? Kam ty kytky neseš? Co to děláš? Ach jo, proč mě nikdo nemáte rádi? Ach jo, proč mě nikdo nemáte rádi? Houba. Bude praženice. Nebo si uděláme párty? Ta je krásná. Odpal šašku.